Já bych chtěl vás přivítat tady na první konferenci slyšení hlasů s podtitulem Za svobodu myšlení. Já bych měl zahájit ještě trochu jinak. Mám tady připravené pár slov. Jen jeden hlas, to pýcha moje je. Jen jeden hlas, když sedím u stroje. Jen jeden hlas, když spávám ve stoje. Jen jeden hlas, když trhám postrojem. Jen jeden hlas, ten je mým postojem. Jen jeden hlas táhne mým pokojem. Jen jeden hlas mám, zpívám, spokojen. Jen jeden hlas, právě teď jste u zdroje. Jen jeden hlas je s vámi napojen. Jen jeden hlas, tvář, tělo a dojem. Jen jeden hlas, ústa za závojem. Jen jeden hlas, co křičí neuspokojen. Jen jeden hlas, co dýchá vzduch vždy za svoje, jen jeden hlas, co zapře silné nápoje, jen jeden hlas, co mluví a deklamuje, jen jeden hlas nechce být přeřván příbojem, jen jeden hlas přesvědčí, jděte do boje, jen jeden hlas, co tichne a polevuje, jen jeden hlas, po kterém prázdno nocuje, jen jeden hlas, ve kterém spousta hlasů je, jen jeden hlas, který teď pro vás hlasuje, jen jeden hlas, právě teď jeden hlas tu je. Ať znějí hlasy. Hlasy nechť tichnou. Hlase, představ se. Hlase, dej si na čas. Hlásku, ozvi se na hlas. Pozdrav nás hlasitě. Hlasy, představte se. Rozmlouvejte v skrytu. Pak si dovolte se uvést. Prozraďte o sobě, co chcete. Buďte tu s námi. Buďte vítáni, vítány, vítána. Buďte pozdraveni hlasy. Byli jste se mnou, byl jsem já s vámi na Žižkově i v Bohnicích, v Hradci, Plzni, v Hágu. Byl jsem s vámi, milí slyšitelé hlasů, možná jen ve dvou, pánové a dámy. Nezapomenu na matičku Prahu, nezapomenu na svobodu a krásu. Ta spousta práce nepřipadla vniveč, dobrovolnost a nikdy žádný nátlak. Byl jsem s vámi, milí slyšitelé hlasů, setkání s chutí zapíjená pivem, předsudky vždycky dostávali na frak. Nezapomenu na svobodu a krásu. Teď mám zrovna hlas, že čas nás zas těch krás zbavit chce. Že se hrne na nás zde, kde dějiny se psaly a zdali jsme znali jako malí ty příběhy bez břehy, bez něhy, ty šlehy, katovy. 27krát sekal do lidí a ta bomba našich spojenců, budoucích nepřátel a přátel, ta bomba utrhla kus baráku. My v haptáku tu stojíme a jíme, aniž to všechno víme. Víme jenom, že orloj zahraje, až uzraje čas, zas na nás zbyde kohouta hlas, ten výsměšný, vítězný, šťastný ranní hlas. Je ráno, jdeme na pole. Je ráno, vžij se do role. Je ráno, kde kdo je dole. Je ráno, jedem na kole, jedem a je den. Je den, život nebolí. Je den, vpleten v soukolí. Je den, vzletem sokolím. Je den, prožij cokoliv a je večer. Je večer, máme večeři. Je večer, davy uvěří, je večer, tak se sešeří, je večer, kohout na věži tentokrát ohlásí noc. Noční život přeje hlasům, na všechno je teď dost času, zvuky v domě, na ulici, chytají nás na ulici. Cos? To zaslech? Šustot? Alarm? Píp? Zvuk? Hlas? Šepot? Křik? Výskot, dub, televizní program, píseň, mumlání. A najednou je tu hádka, ta má je. Pohádka, povídka, pojídka, pouta, poupata, podpora, potvora, přístup, postoj, prostor, prostoj, prodej, průser, přístroj, příval, podchod, podzemí, pochodeň, povodeň, to je dnešní program. So this was a free-flowing poem.
translation later. Oh. Very good. Thank you very much. Já nyní musím zahájit to, proč jsme se tady sešli dneska, a to je křest těchto dvou knížek, které vidíte před sebou. Paul Baker napsal takovou jednoduchou příručku Hlas zevnitř, prakticky zaměřená příručka pro slyšitele hlasů. Ano. Here we are to launch two books. The first one is like a practical guide for voice hearers. Takže vítám tady Paula Bakera. Welcome, Paul. A tenhle počin nemohl být nepřeložen. A překlad obstaral Tomáš Vaněk. A koho ještě vítám tady na pódiu je Adi Hasan Bačiš. Určitě ho všichni znáte. Adi je ten, kdo to v celé vyprovokoval. Když jsem se zmínil o Hlasu zevnitř, to je ta modrá knížečka, tak měla nečekaný úspěch a proto došlo k tomu, že se vydávala ještě nová knížka. Tahle ta vyšla před rokem, ta modrá, a teď má tady čerstvý výtisk knížka Fenomén slyšení hlasu. Jestli chcete překládat. So we have two books here, and they are so important, at least the first one, the practical guide, that it could not remain untranslated. So here we have the translator, and here we have Adi as well, the girl, the inspirer, yes, and the first one was so important, and I think it was reprinted and republished, that the second one had to be born, be created, be written. Ta knížka Fenomén slyšení hlasů je vlastně něčím víc než jenom rozšířením té brožurky. Ta knížka byla dotvářena ještě během překládání, to je to, co vím o ní. What's interesting, and Paul, you will have a chance to introduce your book, that you have actually been finishing writing it while it was being translated into Czech. Yeah, the update version. Sorry. A kromě toho je v té knížce poslední kapitola věnovaná českému kontextu slyšení hlasů v České republice. And there is one extra chapter about the Czech Republic and hearing voices in the Czech Republic. No. No. A teď bychom jí měli slavnostně pokřtít. Co to bylo za hlas? You want to bury the book, not to launch the book at the very end. Yeah. Bury. Okay. I don't think that he knows what to do. Okay. Oh, but do you know what's tradition here? Oh, no. No. Okay. So we will open that champagne and we kind of pour champagne over it, because what we say, it's over not the a, books. because we don't say a book launch, we say like book christening. Okay. And we don't use water, we use alcohol. There was already beer over it. I know that. Ono už byla politá. Zvyšte hlas. Jo, už byla politá pivem. Omylem. Tak. You can have another books afterwards. Uvidíme, jak se to povede. Jo. Já jsem právě myslel, že Paul bude držet. That was not the part of the plan. Just pour it over. Okay, you ready? Yeah. Okay. Amazing. I didn't know you did this. Yeah, that's what we
It's fantastic. I'm going to bring this back to my country. Takhle tady dělá a myslím, že až se vrátím domů, tak to tak taky začneme dělat. I think it's excuse to use more alcohol. Yes, of course. Aby jsme mohli vypít víc alkoholu. A já se potom pohřbím už. Cheers. Zdraví, cheers. Pardon. Ahoj. Ahoj. Tak. Zdraví. Na zdraví. Zdraví. Na zdraví ještě jednou. Tak, ať knížky mají co nejvíc čtenářů a ať se čtenáři co nejvíc inspirujou tím, co je v nich napsáno. Let's have as many readers as possible and let it be inspiring for them. I hope so. Okay. And To that's the it. book. That's it. To the book. To the book. To Not the you. book, yes. No a než se odebereme dopít náš drink, tak bych měl pro vás pár otázek, nebo možná publikum by se rádo zeptalo. Okay, so now it's open to questions maybe from the audience or... Yeah, I'll say a few things first and then we go into... Takže já bych nejdříve řekl pár vět a pak to otevřeme otázkám. Okay. Well, I'm going to stand up because I want to see you all. If that's Já okay. se postavím, já se asi také postavím. Okay. Yeah. Okay, so how's it going? Just fine, thank you. Já nevím, doufám, že mě tam Okay. už budete slyšet. It's an honour and a privilege to be here today and to be in this room where the Hearing Voices Network is being established for the first time. It's an amazing moment for me. Je pro mě velká čest tady být a vlastně být tady v těch prostorách, kde ta síť slyšení hlasů v České republice se ustavuje, roste, rozkvétá. Yeah, I'm naturally a networker and I love to work with people from different places and countries. It's been part of what I've done, and in the last few years I've been working in Brazil and Iceland and of course the Czech Republic. Síťování je moje druhá přirozenost a v posledních, nebo už mnoho let vlastně třeba spolupracuji s Brazílií, na Islandu a teď v České republice. Very different countries, as you can imagine. Umíte si představit, že vlastně svou kulturou jsou to hodně odlišné země. But what is extraordinary is that the message, it's not my message, but the message I'm conveying through this book, how well it communicates to people from different cultures and different places. Ale co je úžasné, je, že to poselství, které já předávám, a to není moje, ale vlastně to poselství, které já předávám, velmi dobře přijímají velmi rozdílné kultury. Pointing to some more universal truths, more holistic explanations for things that happen to us as human beings. Nějaké univerzální pravdy, principy, holistické chápání toho, co se děje nám jako lidem, lidským bytostem. And re-evaluating, re-examining ideas and theories about why it is we become overwhelmed and distressed. A přehodnocování těch přístupů, názorů, teorií, proč vlastně my se dostáváme do stresu, cítíme se zahlceni. And I had the good fortune and the luck, I don't know how this works, but I met in 1988 a guy called Maris Rom and his partner Sandra Escher. V roce 1988 shodou okolností a štěstím jsem se setkala s Marisem Romem and the other person Sandra Escher. And they are, if you like, the founders of the Hearing Voices movement, the co-founders. They are the people who began to ask the question, what is the meaning of hearing voices? A oni jsou ty zakladatelé, či spoluzakladatelé tady toho hnutí a přístupu slyšení hlasů. Takže oni jsou těmi správnými osobami, na které směřovat ty otázky, co vlastně slyšení hlasů je. In those days, in 88, and actually most places even to today, if you hear voices and they are complicated and causing you issues and you seek assistance, the voices get turned into something else. V roce 1988, a platí to vlastně dodnes, když slyšíte hlasy a vyhledáte nějakou pomoc, tak vlastně ty hlasy jsou přeměněny v něco jiného. There's a sense of the experience being colonized, if you like.
Existuje i takový koncept, že vlastně ty hlasy jsou kolonizovány. Clearly, if you hear voices which are not cannot be evidenced by any physical cause, that must be problematic. Tedy samozřejmě, když slyšíte hlasy, které nemají žádnou vnější příčinu, musí tam být nějaký problém. I use parentheses a lot. Já i v řeči používám hodně úvozovky. It must be some kind of disorder, surely. Musí to být nějaký problém, nějaké onemocnění, It's not normal. Není to normální. It's Je to something porucha. which we need to do something about. Je to něco, s čím se musí něco dělat. The difficulty there is, of course, that the people who present themselves as needing assistance and support are only a very, very small part of the group of people who hear voices overall. A samozřejmě ta věc je, že ti lidé, kteří přijdou, vyhledají pomoc s tím, že slyší hlasy, jsou jenom maličkou částí všech těch lidí, kteří jejich součástí jejich no. Can you repeat the last? Yeah, the last one. So they are only a little part of. Yeah, what I'm trying to say is that proportionally, the numbers of people who are overwhelmed and distressed by their voices are only a small part of the community of people who hear voices. Aha, takže ti lidé, které slyšení hlasů obtěžuje a způsobuje jim potíže a nepohodlí, jsou pouze malou částí všech těch lidí, kteří slyší hlasy. I met Marius and Sandra in Trieste, in Italy. Mariu a Sandru jsem se setkal v Triestu v Itálii. And interestingly, the publishing logo is from the image or the symbol of the Trieste service, which is the blue horse. I noticed that. A to logo, které oni používají, je ten modrý kůň, který Focus používá třeba v svojí edici vydání knih. Mm-hmm. And but I'm trying to understand. So back in 1988, a psychiatrist called Marius Rom and his partner Sandra Escher had understood and come up with a new insight. V roce 1988 Marius Rom a Sandra Escher představili nový koncept. They discovered in a very creative way that there are far more people who hear voices who do not have issues with them, in the sense that they never need to approach psychiatry, than the proportion of people who go to psychiatry with their voices. Přišli na to, že mnohem větší podíl lidí, kteří slyší hlasy, s tím nemají žádný problém a nepotřebují vyhledat žádnou odbornou pomoc, oproti té malé části, která tu pomoc odbornou vyhledá. And in this room, and in this city, and in this country, there will be many people who hear voices who live well with their voices. A v této místnosti, v tomhle městě, v téhle zemi žije spousta lidí, kteří slyší hlasy a žijí si úplně bez problémů, v pohodě. Or even if they're not living well with their voices, they found a way to live with their voices. A i když se jim nežije úplně v pohodlí, tak si můžou najít způsob, jak s tím žít. This is very challenging for psychiatry. A pro psychiatrii je tenhle postoj a tohle porozumění jakoby velkou výzvou. And the reaction of psychiatry, particularly in the Netherlands where Marius was based, was to presume that Marius must be crazy himself. A vlastně jak se k tomu postavila většina psychiatrů v Nizozemsku, když Marius přišel tady s tím názorem, bylo, že on je to muž. Je to muž jako psychiatr. Ano, a že on sám musí být blázen. But not only crazy, but potentially dangerous. A nejenom blázen, ale i nebezpečný. The first reactions to research from psychiatry is to say this is so dangerous you could be telling people to stop taking the medication because you're trying to say that voices are normal. Je to tak nebezpečné, protože navádíte lidi k tomu, aby přestali brát léky, protože jim říkáte, že jejich hlasy, které slyší, jsou něčím normálním. But that's not what he was saying. Ale to on neříkal. What he was trying to evidence is the fact that actually it is potentially possible to live with voices. What does that therefore mean for psychiatry's reaction and response to the way they treat voices? On vlastně jenom dokladoval, zkoumal, co to znamená žít s hlasy
A co to vlastně znamená pro přístup psychiatrie? A to ona, jak přistupuje ke slyšení hlasů. And what they have done and continue to do to this day is to seek to suppress or eradicate voices. A vlastně to, co mainstreamová psychiatrie dělá a jak k tomu přistupuje, že ty hlasy potlačuje. And the main way they seek to achieve that is usually through medication. A ten hlavní způsob, jak se toho snaží obvykle dosáhnout, jsou léky. So, but the problem with medication, well, actually there's a step before medication. Ten problém s léky, ještě tam jeden krok před léky. And that's why I used the word colonization before. A proto já jsem vlastně použil i ten výraz kolonizace. They need to turn your voices into something else. Musí přeměnit vaše hlasy na něco jiného. And what is that something else? A co je to něco jiného? The S-word. To slovo na What is it they turn it into? No, i češtině taky ne. I'm asking what is it? Je to moje otázka. Odpovězte, co je to za to? Co se to musí přeměnit? Nějaký problém? Nemoc. Illness generally, but a specific illness, what is it mostly associated with? Konkrétní nemoc. Schizophrenia. Okay. So, big problem for psychiatry. If you take hearing voices out of schizophrenia, there's not much left in schizophrenia to talk about. Problém pro psychiatrii je, že pokud ten symptom slyšení hlasů my vyjmeme ze schizofrenie, tak v samotné schizofrenii nic moc nezbývá. Can I just make a comment here? Hearing voices is a bit shorthand. It's a shorthand. Jenom to je vlastně slyšení hlasů, to je taková zkratka. Visions. Vize. Tactile experiences. Hmatové věmy. Olfactory. I čichové věmy. If you've got a sense, it can be affected by this kind of experience. Jakýkoliv věm vlastně může být ovlivněn tady tou zkušeností, zážitkem. Another perspective that we need to bring into the room right now is historically, anthropologically, going right back to the dawn of humanity. People have always been hearing voices. Pokud se na to díváme historicky, antropologicky, tak lidé slyšeli hlasy po celé věky. Who wrote the Bible? Kdo četl Bibli? Who? Voice hearers wrote the Bible. Voice hearers wrote the Bible. Slyšitelé hlasu read the Bibles. And you can look at, Muhammad, you can look at Jesus, all these people experience voices. Ježíš, všichni tihle lidé slyšeli hlasy, měli tenhle. I used to tell a story to psychiatrists, this guy, he's on the edge of a cliff, and he's looking down there and he's thinking about jumping, he's talking to what he thinks is, and he decides not to do it, and he walks down and he comes back and he's been in the he's been for 40 days, he's not really eaten or looked after himself. Máme ten příběh, kdy člověk stojí tady na útesu, teď promlouvá s něčím, pak se rozhodne, že teda neskočí, vrátí se 40 dnů, moc nejí, moc nepije. He's battling with his voices. Bojuje se svými hlasy. He goes down into the center of the city. A pak přijde na tržiště, do centra města. He goes into an important building. Do nějaké důležité budovy. And trashes the shit out of that place. A všechno to tam rozbije. Am I allowed to do that? Did you use my swear word? What was that? Did you use my swear word then? No, I probably didn't. Go on. Okay, what was that? Trash the shit out of that place. A rozbije to tam na stračky, na kusy, všechno to tam rozbije. Sorry about that. The people are more polite in English. Excuse me for my direct language. Takže omlouvám se za můj přímý jazyk. So the point is, this guy did all these things, and inevitably he's arrested and the rest of it. And so, I asked him, who is this person? What would you do with him? What would you do with this person? Takže byl tady ten chlápek, který tohle všechno udělal, zatkli ho. Co se s ním dá dělat? Jako? And the psychiatrist sectioned him. Put him in psychiatric hospital. A psychiatr by ho uzavřel na nějaké oddělení do nemocnice. And we say, well, you just put Jesus in psychiatric hospital. Ale teď právě ten psychiatr zavřel na uzavřené oddělení Ježíše. What I'm talking about here is, maybe the behavior is very extraordinary, very strange, but it's informed by something. Takže možná to zní jako neortodoxně, ale má to podklad, má to skutečný základ.
And that began the worldwide religion. You know. A takhle začalo vlastně celosvětové náboženství. Am I going too far here? Not too far, not too fast. Okay. Anyway, so I made that point because what I want to point out there is that actually voices that belong to humanity for thousands and thousands of years. Tím jsem chtěl ukázat, že hlasy patří k člověčenství po tisíce let. And we've had problems with it, you know, always people have difficulties with it, you know, in the days when religion was very important, Christianity was very important. If voices were regarded as demonic or they were regarded as maybe coming from saints, you know, there's different ways of understanding the experience. Vždycky s těmi hlasy byly nějaké problémy. Mohli jsme je považovat za démony nebo že pocházejí od svatých, vždycky byly různé přístupy. And to give a good illustration of this is Saint Joan d'Arc, you know, Saint Joan, the French. Aha, Johanka z Arku, další dobrý příklad. Firstly, she's a heroine. You know, her voices, which were voices of saints, informed her determination to try to free her country from the oppressing British. Hrdinka, které hlasy, které pocházely od svatých, nabádali k tomu a dodávali jí tu odvahu, aby osvobodila svou zemi od Britů. And it's interesting actually that her backstory, that she was actually very heavily traumatized when she was a child. Her village was overrun by soldiers. Je tam i ten příběh z jejího dětství, že její vesnice byla zničena vojáky. Takže tam bylo to trauma. She began as a heroine of the French. Takže ona je ta hrdinka Francouzů. She was captured by the English. Kterou zajali. And they put her on trial. Soudili ji. By bishops. Biskupové. And they decided that on the balance of things she was heretical. A oni rozhodli nakonec, že je to odpadník, heretik. So they burnt her. A upálili ji. And 100 years later, she's a saint. A o 100 let později se stává svatou. This is kind of like a journey, you know, of what does that mean? Je to teda určitá cesta, jaký má vlastně tedy význam a smysl. So what we're trying to do is understand that voices maybe have meaning. My přistupujeme k hlasům, jakože mají nějaký smysl nejspíš. That voices have a role in your life. They mean something. They're there for a reason. Jsou ve vašem životě z nějakého důvodu. And therefore, it's not necessarily the best thing to try to suppress and eradicate that experience. A proto nejspíš není nejlepším přístupem tuto zkušenost, tento prožitek potlačit. If you haven't seen it yet, I recommend that you go and have a look at the 2014 TED video. Pokud jste to ještě neviděli, tak nějaké video z roku 2014. Where TED Talku. TED Talk. and there's a member of the Hearing Voices movement whose name is Eleanor Longden, and she gives this 14-minute speech. A je ten Eleanor Longden. Eleanor Longden. I'm sure you put this on. Určitě je to dostupné, je to 14-minutová řeč. Where she says that in fact psychiatry invited her to be in psychic warfare with herself. Ona vlastně říká, že psychiatrie ji dovedla, vyzvala k tomu, aby ona s ní začala vést boj. It's a very complicated story, so you have to regard this part of yourself as not part of yourself. Je to velmi komplikovaný příběh. Někdo vám říká, že vaše součást není vaší součástí. It's a consequence of a disease process. Že je to důsledek nějaké nemoci. And you may have this for a very long time in your life. A možná to v životě zažíváte už dlouho, je to s vámi dlouho. And it's better to change all your life plans. A pak je lepší změnit všechny vaše životní plány. You're not going to get married, you're not going to have a job, stay away from stress. Nevdáte se, neoženíte se, nebudete mít práci, vyhýbejte se stresu. And please keep taking the meds. A hlavně berte léky. Not a lot of choice there. Tam není žádná jiná volba. But extraordinarily, we have found over the last 30 years or so where we've been trying to develop this understanding, this different understanding about what voices mean. A za těch posledních 30 let, kdy my jsme se snažili přijít s novým, s přehodnocením toho, co vlastně znamená slyšet hlasy. I found ways to begin to engage with their voice experience and to change their relationship with their voices. A našli jsme
způsoby, jak s těmi hlasy promlouvat a vlastně změnit svůj vztah k ním. So the key thing we've understood is that it's not the voices that are the problem, it's your relationship with your voices that can be the problem. Takže ta hlavní věc, kterou jsme pochopili, že to nejsou samotné ty hlasy, ale váš vztah k těm hlasům, který vám může působit problém. So if you experience the voices have been stronger than you, it can be very problematic. Takže pokud to zažíváte, prožíváte tak, že ty hlasy jsou silnější než vy, tak to může být problematické. So all these insights, there's this kind of backstory about the meaning of voices, it informs these books. Takže veškerý tyhle ty vhledy a ten vývoj, který já jsem tady popsal, se odráží tady v těch knihách. What I've tried to do in both of these publications is to write it in a way which is accessible to people who hear voices. A o co já se snažím v obou dvou těch knihách je napsat to tak, aby to bylo přístupné pro lidi, pro slyšitele hlasu. And to family members. A jejich rodiny. And to workers. A pracovníky. And to the community in general. A obecně pro celou komunitu. So it's deliberately not written in formal academic language. Takže zcela vědomě to není napsáno formálním jazykem akademicky. I try to deconstruct that, not to dumb it down, but to try to write it in a way which anybody can understand. Já jsem se to snažil dekonstruovat, ne že bych to tam potlačil, ale prostě jsem to napsal tak, aby tomu mohl porozumět kdokoliv. And the Czech language version is the result of these two guys' work, Adi and Tomáš. I was doing Thomas then, Tomáš. And really I owe them a great debt of gratitude for the amount of work that they have done, along with others as well, to actually bring these two publications into existence. A já jsem velmi vděčný Tomášovi a Adimu a také dalším za tu ohromnou práci, kterou oni investovali do toho, aby tyhle publikace mohly spatřit světlo světa. I mean, the first version of that book I wrote was about 25 years ago. Vlastně ta první verze té knihy, tu jsem napsal před 25 lety. So actually they probably know this book much better than I do. Takže oni nejspíš tu knihu znají mnohem lépe než já. So I'm now going to sit down and ask Tomáš to tell you all about what's inside the book. Takže já se teď posadím a zeptám se Tomáše, co vlastně v té knize je. Yeah, so the book itself, both the brochure and the book, try to do a number of different things. Jak ta brožura, tak ta kniha se snaží dosáhnout různých cílů. Open up a conversation about the meaning of voices. Otevřít vůbec tu konverzaci o tom, co to je slyšení hlasů. To tell the backstory of the Hearing Voices movement. Vlastně taky vyprávět ten příběh celého toho hnutí slyšení hlasů. Which since 1988 we've now got networks and activity in how many countries now, Dirk, did you say? 30 plus, 36, maybe 37 now, or even 38. Které od roku 1988 se rozrostlo do 37, 38 zemí po celém světě. So today, in this room, in this city, in this country, we are joining an international movement. Takže my tady teď v této místnosti, v tomto městě, v tomto státě se připojujeme k mezinárodnímu hnutí. We're driving forward a perspective and a perception of voice hearing has to do with human rights and social justice. Rozvíjíme takový přístup ke slyšení hlasů, který souvisí s nezadotelnými právy člověka a se spravedlností. To understand it, to re-evaluate it, not as a dangerous thing. Aby jsme to přehodnotili a začali to nahlížet ne jako něco nebezpečného. That is extremely damaging to people. Která nás poškozuje. But possibly an indication of some kind of thing that's going on within us, which is these voices are asking us questions about ourselves. Ale jako znamení toho, že uvnitř nás se něco děje, že tyto hlasy nám pokládají otázky. And one of the things we know, and as a consequence of Marius and Sandra and Dirk and other people, is that we now understand that hearing voices very often, not always, but very often arise as a consequence or in association with things that have happened to you in your childhood, trauma, things that have happened.
A to, co my teď víme díky práci Mariase, Sandry, Derka a spousty dalších lidí, je, že slyšení hlasů je zapříčiněno většinou tím nějakým traumatem z dětství, nějakým těžkým prožitkem v dětství. This is where we have to start using this other word in parenthesis. Proto je třeba začít používat jiné slovo v uvozovkách. Psychosis. Psychóza. What the hell is it? A co to je? Sakra. I mean, you can describe it, but what is it? Můžeme to popsat, ale co to je? What is it subjectively? What is it? Subjektivně, co to je? And quite often, I think psychiatrists and professionals don't want to go there. They want to just describe it in terms of affect and other things, but they don't really want to understand what is it. What's the meaning of it? What's the A myslím si, purpose? že psychiatři se přesně tímhle s tím nechtějí zabývat, chtějí to popsat na úrovni těch afektů, symptomů, ale co to je? So, what we're trying to do then in all of our work and in any of our literature and any of our publications is to assert the idea that it is possible, even if you are overwhelmed and very distressed by your voices, to change that. To, co my se snažíme prosadit a ukázat veškerou naší prací, je, že i když ty hlasy nás velmi zahlcují, stresují, tak my to můžeme změnit, lze to změnit. But to do that, we need the support and we need the encouragement and we need the insights and the qualities from the workers. Ale tady k tomu my potřebujeme všechny ty vhledy, znalosti, podporu od pomáhajících pracovníků. Because I want to bring into the room another value that the Hearing Voices movement holds very strongly. Další velmi důležitá hodnota hnutí slyšení hlasů. Which is we want to change, we want to look at the power asymmetry between workers and the people who are experts by experience. Je změnit tu asymetrii mocenskou mezi těmi lidmi, kteří jsou between the people who so the professionals here and mezi odborníky, profesionály a lidmi, kteří tuto zkušenost mají, slyšení hlasu. So we're looking for a different kind of connection. Takže my hledáme jiný druh spojení. Which in the Czech Republic will start in this room. Které tady v České republice začíná tady v té místnosti. By accepting the expertise of the person who's got the direct experience of voices, we are empowering them. Tím, že přijímáme a nasloucháme té zkušenosti, vlastně té odbornosti toho člověka, který má zkušenost se slyšením hlasů, tak ho splnomocňujeme, to dáváme mu moc. To consider for themselves, we need to give people choices. We need to give people full information about what this experience means, and not go down this kind of rather reductionist idea that it's part of a symptomology of a disease. Lidé potřebují možnosti, potřebují volby, a ne, aby byli uzavřeni do toho, že je to součást, že je to symptom tady toho. It's interesting. I mean, 30 years or so after the insights that Sandra and Marius and many others have had about the relationship between voices and lived experience, we're now hearing for the first, recently beginning to hear that psychiatry is moving away from disease towards trauma, and as understanding trauma as the root. Teď po těch 30 letech vlastně po práci všech těch lidí psychiatrie se posouvá od porozumění náhledu tady k tomu fenoménu jako nemoci nebo poruchy, spíše chápe ho jako trauma. And that invites, people who have psychosis to get involved in talking therapy. Což otevírá lidem s psychózou možnost té verbální terapie. That you can talk about this. It's usually in psychosis they don't think that's. You've got no insight, so you can't do that. Můžete o tom mluvit, protože psychózou obvykle vám nikdo nenaslouchá, že vlastně nemáte žádné uchopení toho, co se vám děje. And I mean, and I must admit, the first person I've not mentioned in this story is probably the originator of the Hearing Voices movement and is the most important person of all, and that's Patsy Hagen. Patsy Hagen, nejdůležitější osoba a nejspíš původce tady toho hnutí, kterou jsem ještě nezmínil. And she was the woman who basically rocked Marius Rom's world. A ona byla ta žena, která rozbořila svět Marise.
Did you say rocks? Jakoby rozhoupala, rozbořila, Just checking the translation. převrátila, zatřásla jim. And what I mean by that is she was the woman who challenged him about why he had so little interest in the content of a voice hearing experience. Ona se ho zeptala, nebo ona mu položila tu otázku, proč ho tak málo zajímá vlastně vlastní ten obsah toho slyšení hlasu. Rather than the tick list, are you here? I work a lot with people who hear voices, so I know what the psychiatrists and the psychiatric nurses want to know. They want to know, are you hearing voices? Místo toho, aby šel seznam a odškrtával si tam. Já pracuji hodně s lidmi, kteří slyší hlasy a vím, co vlastně chtějí psychiatři slyšet nebo jak postupují. Slyšíte hlasy? Big advice here, say no. V tu chvíli rada moje říct ne. Because it doesn't really usually go very well, I'm afraid. Protože pak obvykle to, co následuje, není úplně dobré. You may not have any choice about that, so that's maybe a bit facetious, but generally speaking, the only reason they want to know that is because they want to fit it and categorise it as part of a symptomology of a disease process. K čemu to psychiatrům slouží, je jenom, aby to zařadili jako symptom nějaké nemoci. But that leaves out the whole what is going on in terms of the experience itself. Ale tím se tam úplně ztrácí vlastně, co se tady děje, jaká je to zkušenost, jaký je to prožitek. Never asking who the voice is or what the voice represents. A nikdy se neptáme, co ten hlas představuje, co říká. Or how many voices you heard. Nebo kolik hlasů slyší. Or what were the circumstances when you first heard them. Za jakých okolností se objevily poprvé. Or how do you understand them? What's your explanation for what this experience is about? Jaké je vaše vysvětlení téhle zkušenosti, jak to chápete vy? Unless they're asking you what your delusion is, which is another question, but they may ask you that question, but they will redescribe it as delusion. Oni se tyhle otázky vám mohou položit, ale budou to považovat jako popis vašich bludů. That's very, the word delusion. Who says? That's a judgment, isn't it? Blud, nevím, jestli je to správný termín. Blud, tam už je hodnocení, to není neutrální slovo. In the sense that, it's kind of very prescriptive term. Who's to say it's a delusion? Kdo rozhoduje o tom, že je to blud? It may be your metaphorical understanding of an experience going through that they just don't understand. Může to být vaše metaforické chápání nějaké zkušenosti, kterému oni nerozumějí. So, the books contain those kinds of insights, and they provide the backstory to the very practical things we say that people can begin to think about if they know somebody hears voices, if they hear voices themselves, or you work with voices. Takže to vlastně obsahují ty knihy a pak velmi ten příběh a pak vlastně velmi prakticky pro lidi, kteří slyší hlasy nebo kteří znají někoho, kdo hlasy slyší. So we might say, the first message I think that I heard from Sandra Escher about voices, if you're hearing voices or you know somebody's voices, don't panic. Takže to první, co Sandra říkala, je, pokud slyšíte hlasy nebo znáte někoho, kdo slyší hlasy, tak nepanikařte. You've got to bear in mind that for most people who hear voices, it quite often occurs in your teenage years or even before. It's quite a young person thing, largely. Not always entirely, but a lot of people hear voices. Často se slyšení hlasů objevuje u dětí nebo u mladých lidí v adolescenci nebo ještě dřív, ne vždycky, ale často. And if you've been struggling with a voice hearing experience and for the first time you tell somebody else about it, like a family member. A pokud vy tuto zkušenost jste měli a nebo máte a většinou, když si promluvíte pak s někým v rodině, někomu se svěříte. And they're more freaked out than you are. You see the distress and anxiety in the other person, that increases your anxiety. And that increases the voice's anxiety. A je to vyděsí víc než vás a to jejich vyděšení a ten strach vidíte, tak to jenom posílí ten váš prožitek toho strachu a ještě to zesílí ty hlasy. So one of the things that voice hearing movement has always done, right from early days, right from the beginning, is we do not presume that we know why you are hearing voices. Jeden z těch základních principů je toho hnutí slyšení hlasů, že nemáme žádné předporozumění tomu, proč hlasy cítíte. Nijak to předem neposuzujeme. People have competing ideas. I run a Hearing Voices group that meets every week online, and we got some people believe it's to do with kind of conspiracy. Some people think it's to do with
telepathy, other people think it's spiritual, some people think it's religious. You know, there's all sorts of frames that people have got come into the group with their understanding what it's about. My máme takové setkání každotýdenní online a je tam spousta názorů, přístupů, pocitů, co to vlastně to slyšení hlasů je. Někdo si myslí, že je to spiknutí, telepatie, so conspiracy, telepathy, religion, spirituality, duchovno. And on. A tak těch názorů je spousta. But what we try to say is we you know, from our point of view, our view is that your explanation is your explanation. We are not concerned or wanting to change your explanation. Náš přístup je, že to vaše vysvětlení, to vaše chápání je vaše chápání a my ho nechceme změnit. Generally we evolve our explanations ourselves over time. Taky postupem času naše chápání se vyvíjí, proměňuje. Not because somebody's told you you're wrong. A ne protože že by někdo řekl, tohle chápeš špatně, prostě sami se vyvíjíme. So in the books then, I'm going to conclude now, the books, their purpose, their aim, their objective is to provide as much information as possible so people feel they can be informed about what they would like to do with their experience. Takže smyslem těchto knih, a už se blížím k závěru, je poskytnout lidem co nejvíce informací, jak přistupovat, jaké jsou možnosti slyšení hlasů. And I'd just like to say hello to all the Czech voices in the room right now. Aha, taky bych rád přivítal všechny české hlasy v Hello. místnosti. How are you? I don't know what you think of what I've said. It may be very challenging to you, but I know you're here and you're probably listening. Nevím, co si myslíte, nevím, jaké pocity ve vás to, co jsem řekl, vzbuzuje. Nejspíš jste mě slyšeli a poslechli. Yeah, and I think what we're trying to do, and it's quite a challenge for you, is we're looking for people to step up and to be part of that movement where, you know, like to say, I am a voice here, and it's okay, you know, it's like Spartacus, you know. My hledáme lidi, kteří se postaví sami za sebe, kteří řeknou, jsem slyšitel hlasů a ponesou to jako Spartacus. Budou si začít stát, slyším hlasy. And it's part of that, because the key to our activity, the key to what we do is community. Protože tím klíčem té naší práce je komunita, společenství. And what I mean by that is that we press on those things which actually create community. We are about creating, sometimes people call it a tribe, but we're trying to develop the idea that we are a community, you know, and we are a community with an interest, and to actually change society's perception of voices. That's our objective, to change the way society thinks about voices. Takže my zdůrazňujeme a vyvíjíme ty aktivity právě na budování tohoto společenství, komunity, někdy tomu říkáme kmen, a na změnu stravospolečenského, nebo na změnu toho, jak společnost obecně vnímá slyšení hlasů. And you have to be optimistic. A musíte být optimisty. I've been at this for 30 years of my life, and I've seen major changes, but there's so much more work to be done, and I rely on you. You know, I'm getting too old for this stuff now, but we need the new people coming through who will extend and develop this understanding further and further. A já jsem optimista, byl jsem jim 30 let a viděl jsem velký vývoj, ale ještě zbývá spoustu práce, kterou je třeba udělat, a v tom se spoléháme na vás, na komunitu, na lidi. And what we understand is, you know, that mental health and whatever that is, and just being, you know, a full human being is able to be resilient and to have, you know, autonomy is not about understanding people in terms of their diseases. A to, že být plnou lidskou bytostí, mít autonomii, není odvislé, is not dependent on, není odvislé od diagnózy, od vaší nemoci. Není o tom, aby se dívali na člověka na diagnózu. That's another journey. That's another journey, and that's why I say we need to have this creation of partnership, because it's about connection. It's about developing trust between people, and then when you've got those things going, you can then begin to form a relational thing with the person, not a transactional. I'm not trying to cure you. I'm working with you. I've learned so much through this journey. As much as I've given, I've learned. Okay, can you go?
Oh, sorry. Yeah, sorry about that. But I know you were very engaged. Really confused what I said. No, but I would like to be as engaging as you are. Yeah. So I'll try to re-describe what I said. So what I'm trying to say there is that the key issue for me is the way that we relate to each other. Pro mě je nejdůležitější, jaký vztah máme, jak se k sobě vztahujeme. It's about human-to-human connection in the first instance. Jde především o to lidské spojení. We've got to take off our white coats and trample them in the dust. Musíme se sebe strhnout bílé pláště, odhodit je And we have to move away from the theories that separate us from people. A musíme se otočit zády k teoriím, které nás oddělují od ostatních. I mean, if we tried hard enough, everyone in this room, we could probably get you hearing voices. I wouldn't recommend it. Kdyby jsme se hodně snažili, tak nejspíš bychom u každého tady mohli objevit a říct, že u nich probíhá slyšení hlasů, ale nebudu tímhle tlačit takhle. And I want to point to the direction I think we're going in the future, is that understanding mental health distress or understanding what happens to people when they become overwhelmed is as much to do with social determinants as it is to do with psychology. With social Determinants, to do with social issues, poverty, marginalisation. These are the things that impact on people more than anything else. Insecure housing, all those things. Také se snažíme To taky nevím, nějaký determinanty. A determinanty, ale to, že... Determinismus, že je to dané, jako. Okay. Yeah, it's a thing. I mean, the World Health Organization talks about it. Psychologické nepohodlí nebo nějaký prostě psychologické problémy souvisí s nějakýma sociálníma jako determinantama, jako jsou prostě chudoba, pak bezdomovectví, třeba rasismus, marginalizace a takové věci, že to jako spíš souvisí s tím, jako psychologické nějaký prostě problémy v vozovkách, než prostě nějaký nemoc a tak dále, porucha nemoc a tak dále. Jo? Okay, thank you. Okay. Does it sound good? Okay, so my point is that's why we regard ourselves as a social action movement. Takže já vlastně nás taky vnímám spíše jako hnutí za společenskou změnu v tomto ohledu. Associating ourselves with other things to do with equalities and trying to address those sorts of issues in our society. Také s otázkou rovnosti ve společnosti. You can give people medication, but if you turn people to toxic situations where they can never sort of get out of that, how's that going to work? Vy můžete dát lidem léky, ale pokud nezměníte, nebo pokud se oni nedostanou, nemůžou opustit tu toxickou situaci, jak to může fungovat? So it's a big challenge, and this is not an overnight solution. But what we're talking about here is not an intervention in that sense. It's a process. It's a way of thinking about how we can develop things. Není to intervence, je to proces. That's enough. You need a second bit. Okay, well, I think I've said enough now. I'm just looking at that wine thing I can do. I'm thirsty. Oh, thank you. And I'd like now to just invite any questions that you may have, any observations, any contributions. I throw open the floor. Takže teď se zeptejte, můžete s námi sdílet svá pozorování, poznámky, cokoliv v diskuzi. Before, I think Michael will have some questions, but before, jak já řeknu česky, I will speak in Czech, sorry. Paul mluvil o tom, nebo mluvil o tom, kolik jako národních sítí existuje po celém světu, co se týká hnutí slyšených hlasů. Dirk Paul říkal, že nějak 36 momentálně, ale to jako se mění každý den doslova. Díky Fokusu Praha, magistrátu hlavního města Prahy a a spolku slyšených hlasů, tak jsme tady vyrobili rodokmen národní síti slyšených hlasů. Rodokmen národní síti slyšených hlasů znamená, že týká se to jako fakt národní síť, to znamená, že existuje v nějakém státu více než 2 skupiny, které tvoří nějakou národní síť. Jo?
A tady ten přehled nebo rodokmen, národní síti, neznamená, že jenom v těchto státech existují skupiny slyšených hlasů, ale národní sítě. Je mnohem víc států, ve kterých existují třeba jednotlivé skupiny, třeba v jednom městě, v jednom státu. Ale to bude dostupné na stránkách třeba Fokusu Praha, stránkách slyšených hlasů CZ a zítra na konferenci snad. Ale tady se taky můžete podívat, tady je jako přehled od toho roku 87 spíš do roku 21, jak je Česká republika. Takže týká se to národní sítě, ne jako jednotlivý skupin. Jednotlivý skupin je mnohem víc než národní sítě. Tak to jsem jenom chtěl zdůraznit, jestli je to nějak zrozumitelné. Já bych chtěl ještě využít té příležitosti, že tady máme Tomáše Vaňka. A to jednak z důvodu toho, že je překladatel. Tak možná se zeptat na to, jaký to bylo to překládání těch knížek a tak, Tomáši. Ty mě ptáš, jo? No, ptám. Já jsem nevěděl, jestli se... Ne, tak bylo to takový... jako bylo to trošku závazek, bylo to trošku krušný, ale mělo to na mě i velice jako příznivý, mám nechat čas, dopady. It was a commitment, it was quite harsh, but in the end there were some positive benefits. Mm-hmm. Pro mě je úžasný na tom, co dělá Paul a další lidi ze slyšení hlasů, taková jakoby právě dehierarchizace, jak nějak řekl, a demokratizace vlastně toho, co se může lidem prostě odehrávat v hlavě nebo v životě. Já třeba What is amazing for me is exactly this hierarchization and democratization, like dismantling the power asymmetry of what can happen in people's life. Jo, já sám hlasy třeba neslyším, takže podle některých moderních tendencí bych vlastně ani tu knihu neměl překládat. Actually, I don't hear voices, so according to some modern popular opinions, I should not even be translating the book. Ale na druhou stranu jsem byl jakoby v minulosti někdy hrozně dávno, asi v roce 2011, diagnostikován a But actually in 2011 I got a diagnosis. A vlastně myslím si, že i díky překladu té knihy se mi povedlo nebrat tu diagnózu za nějaký, nebo vlastně se, jak to říct, v rychlosti, nějak mi začala být lhostejná, prostě ta diagnóza, nevím, jako nebojuju proti ní a snažím se na ní nějak zapomínat a docela to jde. And actually also thanks to the translation, I don't know how to put it, but stopped caring about the diagnosis. I don't fight with it, but I just take it as it comes. Je to lhostejný. Neměl lhostejný. I don't care about it. It doesn't matter to me. A poslední, co jsem chtěl říct, že, nebo předposlední, že se mi líbí, že Paul jakoby píše i o svém bratrovi v té knize a je to velice zajímavý člověk, je tam úryvek z nějakého textu přeložené. What I like is also that Paul is writing about his brother, a very interesting man. I think there is also a translation or a part of some kind of his texts. Možná to byl i pro Paula osobní důvod, proč vlastně se zaobírat duševním zdravím, nebo možná to bylo naopak, ale každopádně je to silný moment té knihy prostě. It is a strong moment for me. Maybe it was Paul's reason or starting point why to look at mental health, but for me it was a strong part of the book. A tak doufám, že si většina z vás za dobrovolný nebo nedobrovolný příspěvek pořídí a že pro vás taky bude něco znamenat. A chtěl bych hodně poděkovat Hance Hannibalový z Fokusu, která tady sedí za sloupem ode mě, protože mi hodně pomohla s tím překladem. So I hope you get the book for like a donation, and I would also like to
thank Hanka Hannibalová, who helped me a lot with the translation from Focus. Já ještě řeknu, Tomáši, ty nejenom, že jsi překládal, ale ty si ještě doprovodil tu knihu svými vlastními grafikami. So Tomáš also, you edit your own illustrations? Mm-hmm. Jo, a vlastně tady se něco teďka uděje. And now something is going to happen. A to předání tvé originální grafiky přímo Paulu Bakerovi. And this is for you and original. It's amazing. Look at that. Wow. This is one of the illustrations from the book. Yes, that's the illustration From the cover. One. Here it's a bit different color, but it's the same. It's mine. Thank you. Tak jo, ještě by bylo možná vhodné dát slovo vám, kdo by chtěl něco poznamenat nebo se zeptat v téhleté souvislosti, když jsme pokřtili tu knihu, dozvěděli jsme se i část toho, co je v ní a viděli jsme i obálku. Now after the book launch, Paul's speech, seeing the cover of the book, maybe the audience has questions, comments, observations. V čem vám byla vaše zkušenost se slyšením hlasu v životě inspirativní? How was your experience with hearing voices in your life? How did it inspire you in your life? Good question. Dobrá otázka. Okay, so it's been alluded to. So what happened in my life was that my brother, when he was 24 years old, entered this hearing voices experience. To, co se odehrálo v mém životě, že můj bratr, když mu bylo 24 let, měl tu první zkušenost se slyšením hlasu. And you know, our backstory as a family was, my father was in the military. My mother, when I was very, very young, ended up in psychiatric hospital. Tatínek, co se týče mé rodiny, tatínek byl v armádě, maminka ve velmi mladém věku skončila na psychiatrii. I'm the older brother, he's the younger brother. A já jsem ten starší bratr, on je můj mladší bratr. And he was born 18 months after me. Narodil se 18 měsíců po mně. And I think those early years were very chaotic for us. A myslím, že ty první léta našeho života byla hodně chaotická. I lived away from my mother for a year. Já jsem nežil jsem se svojí maminkou asi 1 rok. You'd understand it's some kind of postprandial psychosis. Nějaká poporodní, nejspíš deprese, psychóza. And I think, you know, just there was things that I knew informed my journey in my life, but I don't know, I must have had resilience or something, but I kind of was okay. Takže vím, že nějaké zážitky v mém životě mě k tomu přiváděly, ale moje odolnost byla asi silná, prostě já jsem byl v pohodě. Tak, jakž tak? And then my brother came to live with me when I was in Manchester. He was about 24 years old, and he just went into this thing where the TV was speaking to him, the book that he was reading was about him. There was just this, and I just didn't understand what was going on. Ve 24 letech se ke mně do Manchesteru přistěhoval můj bratr a najednou on začal slyšet hlasy, televize k němu promlouvala, kniha. Yeah, and it was that journey, what happened with my brother, that I managed to get him and keep him out of psychiatry as much as I could, but I just didn't understand the experience. You did manage to keep him. You kept him out of psychiatry, but never understood what it was. Nejspíš tohle to bylo, co mě přivedlo na tu cestu. Jak jsem s nimi vlastně jakoby pracoval, zvládli jsme, že nemusel na psychiatrii, ale pořád jsem vlastně nerozuměl, co se dělo. And I kind of bought into this idea, it's possibly not a good idea to talk about the things he wanted to talk about, so I was distracting him from that. A z začátku jsem i já přistoupil na to, že asi bude lepší nemluvit o tom, co zažívá, takže jsem vlastně odváděl tu jeho pozornost. And so when I got him out of psychiatric hospital, basically on the basis saying, this is how you will get yourself out of hospital, do this. A jak já jsem z té psychiatrie dostal, řekl jsem mu, postupuj takhle, dělej tohle.
You know, I'm not a risk to myself. I'm not thinking. There's a way you can get people out of hospital if you know how to do it. Je způsob, jak dostat lidi z nemocnice, pokud víte, jak na to. But then he gets in the car and he says, "Can I drive?" A on pak ale jsme v autě a on řekne, můžu teda řídit? And this is just after he told me the birds were speaking to him. A to bylo chviličku poté, co mi řekl, co mu řekli ptáčci, nebo co mu cvrlikali ptáčci. So I had a dilemma about trust, about understanding, about all sorts of things. So takže jsem tam měl dilema s pochopením, s důvěrou, se spoustou dalších věcí. And I honestly think I let him down, to be honest. A myslím, že jsem ho trochu opustil. Nechal jsem ho v tom. So when I met Marius, I was already charged with this energy because this had been an experience that only happened a few years before about what does this mean. So when he spoke to me about this, I kind of got it straight away. A když jsem se pak setkala s Mariusem, protože tohle tu zkušenost jsem měl před pár lety před tím naším setkáním, a když on mi řekl, jak to vidí on, jak se tak mi to docvaklo. And I know that my brother joined the Hearing Voices group, but generally he did the work himself, as many voice hearers do. He did the work himself. Můj bratr se pak připojil k tomu hnutí slyšení hlasů, ale veškerou tu práci, ten proces, on jim prošel sám, jako spousta slyšitelů hlasů. And some of that experience involved Guinness. Guinness. A některé, ten proces zahrnoval teda i pivo, Guinness. Self-medication. Sebemedikaci. But on the whole, he was really trying to understand himself. And one of the things that my brother had, it was a part of his hearing voice experience. He had his movements. He used to channel, and he used to have this kind of dance thing going on. Ale hodně práce, většinu práce odvedl on sám. Co bylo součástí prožitku mého bratra, toho, jak on slyšel hlasy, bylo, že se do toho zapojovaly různé pohyby. Vypadalo to téměř jako tanec, jako kdyby něco channeloval. And about 7 years later, he found a Tai Chi teacher, Qigong Tai Chi. Po pár letech si našel učitele Tai Chi, Qigongu. And that became his way. A to byla ta jeho cesta, tak našel on tu svoji cestu. And now he earns more money than I do as a Tai Chi professor. A teď on vydělává víc peněz než já jako učitel Tai Chi. He's got 3 children, he's married. Má 3 děti, je ženatý. He can still access that space. He still go there if he wants to. Ten prostor je mu pořád otevřený, vždycky se tam může vrátit. He avoids cannabis. Vyhýbá se marihuaně. Because it kind of opens it up, that vector, you know. Protože toto otevírá určitým směrem. Not for everybody, by the way. Ale to neplatí zdaleka pro všechny. It depends. People have very unique responses to those sorts of things. Lidé mají své vlastní jedinečné individuální reakce na tyhle věci. However, he was my inspiration. He was my, and now I feel we still talk about it to this day, and it's part of our ongoing journey. And this is why I heard this from. I think it's been said by a number of people that the important question in mental health and psychiatry is not what's wrong with you. It's what happened and is happening to you. Takže to byla ta moje inspirace. A přišli hodně lidí, to říká, ta důležitá otázka v psychiatrii není, co je s vámi v nepořádku, ale co se vám stalo. Nebo děje. Co máte za problém, ale co se vám děje. Thank you. Děkuji.